Poslední srpnový víkend obsadili Střelecký ostrov v Litoměřicích veslaři. Jela se totiž 69. Litoměřická regata. Tradiční závod s mezinárodní účastí přilákal na Labe stovky veslařů všech věkových kategorií. Počasí bylo spíše deštivé, ale to nemohlo zocelené vodáky nějak zvyklat a podávali výborné výkony. Je tady kategorie mladších žáků, mladší žáky, to je 11-12 letí, pak 13-14 jsou starší žáci nebo žákyně, dorostenci 16-17 pak a junioři 17-18. A jako oddíl jsme spokojeni, naše mládež litoměřická celkem jako je úspěšná, vyhrávají děti, ale to není důležité. Důležité, že si děti zazávodili, že tu máme i vítěze, který vyhrál všechny čtyři svoje závody za ty dva dny. A počasí, když nám to slova nepřeje, tak ale děti se na to zvykly, jestli je voda ze spora nebo i z vrchu, je to jako pro ně jedno. O tom, co je to skutečná vášeň pro sport, by všem přítomným mohl vyprávět trenér a spoluorganizátor regaty Radomil Peterka. Ve veslařském oddílu Slavoje působí jako závodník či trenér neuvěřitelných 70 let. A kdo ví, třeba se na jedno takové veslařské srdíčko rozbušilo i na poslední regatě. Litoměřická mládež se totiž skutečně postarala o famózní úspěchy. Jel jsem skifa, potom jsem jel dvojskifa. A balevku. A vyhrál jsem všechno. Vyhrál jsem všechny čtyři závody. Já jsem jel taky skifa, parou čtyři veslici a dvojskifa, to jsme jeli dvakrát. A vyhrál jsem tři závody z toho a to byl ten skif, párová čtyři veslice a dvojskif. Skif je tu lézat!